Já jsem asi moc dlouho neváhal, tak to je pozvání, které se neodmítá. Na co se mě bude ptát? To vůbec netuším. Já myslím, že pan Kraus je tak nevyzpytatelný, že to bude překvapení pro všechny. Asi kdy bere inspiraci na to se pořád ptát hostů na různé otázky a že to ještě není tak moc vyhořelý. Dobře. Co je na té botě? To je taková specifická značka, oni to takhle mají. Doufám, že se to nemá sundat. Já jsem ty boty... Nebyl a nepípalo to. Doktoři jsou chudí, ale zase takhle moc bych se musel takhle přicházet k botám, to ne.